Milovníci běžeckého sportu se ve středu 22. června 2016 sešli na hřišti pod Svatou horou k jednomu velice zajímavému závodu, který se v Příbrami konal poprvé. Proběhla prezentace účastníků, běžci se řádně rozcvičili a samozřejmě i rozběhali na běžeckém oválu. Přesně v 18 hodin byl závod odstartován. Tak dnes jsme uspořádali poprvé zde v Příbrami olympijský běh, který vlastně jeho myšlenkou je natchnout ke sportu a k olympismu nebo olympijským myšlenkám další lidi a sportovce v České republice. Jak byla trať náročná, jak byla dlouhá a kudy vedla? Trať byla taková netradiční, zvolili jsme takový běh přírodou a v okolí Svaté hory asi každý zná tu trasu a ví, že jsou tam velké kopce a zvolili jsme i jednu takovou zajímavost, že se běželo i svatohorskými schody, což určitě mnohým i trénovaným běžcům dalo zabrat. Jak hodnotíte tu soutěž, účast a vůbec počasí a tak? Myslím, že účast asi přečila naše očekávání, kdy vlastně jsme ani nečekali takovou velkou účast. Počasí vyšlo ideálně a běžci jsou spokojeni i s trasou, takže to je ocenění pro nás jako organizátory. Prozraďme ještě divákům, že to se to neběželo jen tady v Příbrami. Přesně tak, olympijský den a vlastně olympijské běhy spojily vlastně v 18 hodin celou Českou republiku, kdy se uskutečnilo více než 50 běhů ve městech, jako je Příbram, Praha, České Budějovice, Stříbro například, nebo Valašské Klobouky taky, takže bylo to vyloženě celorepubliková akce a jsme rádi, že jsme mohli tuto akci pořádat i zde v Příbrami. Tak chlapi, jak se vám dneska běžel olympijský běh? Bylo to rychlý, strašně rychlý, tady trenér mě hnal jak nadmutou kozu. Bylo to hrozně krásný, trať byla rozmanitá, počasí nám vyšlo, spotkali jsme spoustu zajímavých lidí, kteří nám různě radili, kudy běžet, i často rozporuplně, užili jsme si to. Co říkáte tomu nápadu uspořádat takovýto běh? No, určitě se nám líbí, protože jsme se přihlásili a běželi jako o závod. Sešlo se tady hodně lidí napříč všema kategoriema, pohlavíma. Hezký, spojuje to lidi. Líbí se nám to. Běželo se nám skvěle, trať byla krásná, přírodou, super. Mně se taky běželo hezky, akorát to bylo teda docela do kopce, no, ale tak dobrý. A co říkáte nápadu takový běh uspořádat? Nápad se mi velice líbil, proto jsem se přihlásil. A my vlastně jakoby náš tým, Vyběhej se chceme těchto charitativních akcí účastnit více. Jaká byla trať, jak se vám běželo? No, dneska to bylo pěkný, bylo to jako kopcovitá trať a hlavně bylo možnost si prohlídnout jakoby svatohorský schody a proběhnout se tam, takže to bylo pěkný. A co říkáte na nápad uspořádat vůbec takovýto běh? Já jsem běžel v minulých letech v Praze ten olympijský běh a teď je to vlastně v každém městě, takže já si myslím, že lidem se to tady líbilo a bylo to bez problémů. Takže já všem děkuju za účast a doufám, že dojmy jsou pozitivní a třeba příští rok to uspořádáme opět. Tak ty jsi byl dneska třetí, jak se ti běželo? Jo, běželo se mi dobře, bylo to dost namáhavý do těch kopců a těch pár schodů, ale jinak to bylo super. Je to hezky zorganizovaný a líbí se mi to. No, jak se ti líbí nápad zorganizovat takovýhle běh?
Jo, tak je to pěkný, i ta nadace, jako to přispívání těch peněz a všechno je to tak hezky zorganizovaný a je to moc pěkný, líbí se mi to. V sobotu 18. června 2016 si v Obecnici připravili barevnou hasičskou fontánu. Více se dozvíte v naší reportáži. Na koupališti v Obecnici sešlo celkem 10 sborů dobrovolných hasičů. Ten, kdo by předpokládal, že se zde sešli na hasičské soutěži či nějakém prověřovacím cvičení, by se však hrozně mýlil. Na pozvání obecnických hasičů, kteří si tento rok připomínají 130 let své činnosti, se sem sjeli dobrovolní hasiči z různých koutů našeho okresu, aby zde občanům předvedli barevnou hasičskou fontánu. Takže sbor dobrovolných hasičů Obecnice pořádá fontánu po několikáté a jsme rádi, že všichni přijeli a že vyšlo počasí. Po příjezdu všech sborů následovala krátká porada o rozmístění jednotlivých družstev okolo koupaliště a mohla začít příprava. No tak přijeli jsme z Čenkova a na fontáně jsme poprvé. Tak přijeli jsme ze Starého Rožmitálu a účastníme se po druhé fontány. Poprvé to bylo loni v Rožmitále pod Třemšínem. Okolo koupaliště bylo rozmístěno celkem 9 požárních stříkaček. Tak fontánu poprvé neděláme, už děláme po několikátý a jsme ze sboru SDH Bratkovice. Přijeli jsme z SDH Ohrazenice, okres Příbrám a děláme fontánu po druhý. Jedna z požárních stříkaček byla na středový proud. Jeho instalace a zajištění však nebylo vůbec jednoduché. Hasiči museli použít loď, aby dopravili konstrukci středového proudu na místo. Odvážný hasič Honza z Obecnice skočil do vody a středový proud i s konstrukcí umístil do prostřed koupaliště a pomocí lance zajistil. Ostatní hasiči stejnoměrně rozmístění okolo koupaliště zatím z každé požární stříkačky natáhli 6 proudů C, ukončených proudnicemi. Dobrý večer, jsme z sboru SDH Dralín a jsme tu podruhý. Celkem okolo koupaliště bylo připraveno 54 proudů. Přijeli jsme ze sboru z Kardavce, tady přes kopec. A jsme tady poprvé. Přijeli jsme ze sboru dobrovolných hasičů Březové hory a fontány se neúčastníme poprvé. Tady v Obecnici možná poprvé jsme, ale už jsme byli na několika fontánách, takže všechno to kolem už docela dobře známe. Když bylo vše připraveno, proběhla krátká porada a zkouška a pak se čekalo na tu. Dobrý večer, přijeli jsme na fontánu z Bohutína a poprvé ji neděláme, protože sami v Bohutíně fontánu organizujeme ve spolupráci druhého okrsku s SDH Bohutín, Péc a Lás. Zdravím, pěkný večer. Společnost Aerovision je podporovatelem obecnických hasičů, tak jsme jim dali příslib a dali jsme jim podporu celý den před jejich akci. No a chystáme se natáčet jejich noční akci, která proběhne, to znamená fontána, pomocí všech kolegů hasičských tady z okolí, takže všechno natočíme našima dronama a uděláme z toho kompletní záznamy a budou věnovaný obecnickým hasičům. Půl jedenácté hasiči předvedli barevnou hasičskou fontánu za zvuku 3 známých melodií. Nakonec fontána sklidila velký úspěch a byla zakončena krásným ohňostrojem. Ahoj holky a kluci, tak už se nám pomalu blíží prázdniny a já bych vám chtěl říct, abyste na sebe dávali velký pozor, abychom vás potom nemuseli vozit v těchto krásných žlutých sanitkách. V létě zasahujeme nejčastěji u vodních radovánek. Proto při plavání nepřecouňte svoje síly, plavte podél břehu a pozor na skákání do neznámé vody. Hrozí tady poškození páteře, míchy, ochrnutí a bohužel i smrt. Zažil jsem i mnoho případů na
lodičkách a šlapadlech, kdy se skupina mladých lidí vydala na otevřenou vodní plochu, kde chtěla šlapadlo a lodičku rozhýbat. Ta se potom převrátila, udeřila kluka do hlavy. Bohužel ten ztratil vědomí a následně se utopil. Jestliže budete navštěvovat veřejná koupaliště, neberte si sebou zbytečně cenné věci. Pokud je však budete mít, vždy využijte bezpečnostních schránek anebo požádejte kamaráda, který vám je v době, kdy se budete koupat, na dece pohlídá. Rovněž klíče a mobilní telefony nenoste zavěšené viditelně na krku a schovejte je například pod tričko, neboť tímto předejdete riziku, že by nenechavý zloděj vám tyto věci z krku strhl a následně odcizil. Samozřejmě pozor na manipulaci s otevřeným ohněm, nerozdělávat otevřené ohně v lesních pozemcích. Normy říkají 50 metrů od lesů. Pokud se rozdělávají ohně, měla by u toho být vždy minimálně jedna dospělá osoba. Ohniště by mělo být ohraničeno ve chvíli, kdy ten oheň vůbec chci začít rozdělávat, tak abych posoudil, jaké jsou podmínky, zdali mi nefouká vítr, zdali nebude úlet těch žhavých částí. Mnohdy při různých hrách na vojáky a podobně se používá zábavní pyrotechnika. Tak na to bychom rádi upozornili, že to všechno jsou možné iniciační prostředky, to znamená možné zdroje požáru a každá tato hra a každá tato nedbalost může za sebou mít i fatální následky v podobě lidských životů. A to si myslím, že by nebylo úplně to vhodné zakončení prázdnin. K přecházení vozovky si vždy vybírejte nejbezpečnější místo. Měli byste mít rozhled na dostatečně velkou vzdálenost, tak abyste skutečně viděli přijíždějící vozidla. Nezapomeňte na oční kontakt s řidičem, jen tak si můžete být jistí, že o vás řidič ví. Nezapomínejte počkat, až zastaví řidiči ve všech jízdních pruzích, neboť se stávají dopravní nehody, kdy zastaví pouze řidič v jednom jízdním pruhu a sráží nám chodce ten, který jede v pruhu dalším. Zároveň si pamatujte naše pravidlo zebry, kolikrát se rozlížíme a na kterou stranu. Je to vždy třikrát, doleva, doprava, zase zpátky doleva. Nikdy nepřecházejte za stojícím autobusem nebo v koloně zaparkovaných vozidel. Buďte si jistí, že takovýmto způsobem vás řidič nikdy neuvidí. Každý chodec by měl vědět, že nově platí povinnost použití reflexních prvků na svém těle, pokud se pohybuje v místě, kde není veřejné osvětlení. Důležité však je, že každý použitím reflexního prvku na svém těle zabrání vážné dopravní nehodě, protože řidič tohoto chodce spozoruje již na velkou vzdálenost. Chodec tak chrání svůj život a své zdraví, protože dopravní nehody střed osobního vozidla s chodcem bývají často tragické, končí těžkými zraněními a mnohdy i smrtí toho chodce. Alergiků stále přibývá, proto je potřeba si dávat velký pozor na bodavý hmyz, hlavně při konzumaci sladkých nápojů a jídel. Jakmile někoho píchne vosa do jazyka nebo do úst, je okamžitě nutné zavolat záchrannou službu a chladit to místo jak zevnitř, tak zvenku něčím studeným. V létě se organismus velice snadno přehřeje, proto je potřeba dodržovat pitný režim. Ale pozor, ne alkohol. S tím mají mladí lidé velký problém, hlavně na koncertech, kde končí potom v našich sanitkách a my je musíme odvážet do nemocnic. Ideálně doplňovat tekutiny běžnými minerálkami, čajem, ale pozor na studené nápoje. Ty organismu škodí. Před jízdou na kole vždy zkontrolujte jeho technický stav a především funkčnost vašich brzd. Nezapomínejte na použití bezpečnostní přilby, která vás ochrání před zraněním hlavy. Hlava totiž bývá nejčastěji zranitelnou částí těla při pádu z kola. Bezpečnostní přilbu musíte používat při jízdě na kole až do 18 let vašeho věku. Nepodceňujte také úrazy spojené s jízdou na kolečkových bruslích, koloběžkách nebo skateboardech a vždy použijte ochranné pomůcky v podobě chráničů a rovněž bezpečnostní přilby.
Stávají se situace, kdy děti před odjezdem na dovolenou rádi informují své přátele o tom, že na dovolenou odjíždí. Vyvěšují tuto informaci prostřednictvím sociálních sítí. Této situace často využívají tzv. Tipaři, zloději, kteří poté, kdy nebudete doma, provedou vloupání do vašeho domu nebo bytu. Nezapomínejte, že při jízdě v automobilu nebo v autobuse se musíte připoutat bezpečnostním pásem. A to nejen vy, ale samozřejmě všichni cestující v dopravním prostředku. Je důležité, aby jakékoliv těžké předměty, například fotoaparát, jste nenechávali volně odložené, proto doporučujeme ukládat nejlépe do zavazadlového prostoru vozidla nebo do odkládacích schránek. Pokud se vám stane, že zůstanete stát ve vozidle na dálnici, vždy z něj vystupujte již s oblečenou reflexní vestou. Na pomoc čekejte za dálničními svodidly, kde toto místo je nejbezpečnější. Zapamatujte si důležitá telefonní čísla integrovaného záchranného systému, abyste včas dokázali přivolat pomoc. V případě nálezu injekční stříkačky nebo jehly na tyto nikdy nesahejte. Mohli byste se píchnout a nakazit nebezpečnou nemocí. Nález oznamte městské policii, která ho bezpečně zajistí a odveze. Přejeme vám krásné a bezpečné prázdniny a doufáme, že se s vámi i v dalších letech setkáme ve zdraví. Pátek 24. června do Příbrami dorazil cykloběh za Českou republiku bez drog. Cykloběh je svým rozsahem a intenzitou největší pravidelnou protidrogovou kampaní spojenou se sportem. Tato aktivita chce poukázat na zanedbané vzdělávání na poli drogové prevence a volá po zvýšení drogové gramotnosti. Organizátorem je občanské sdružení Řekni ne drogám, řekni ano životu. Je to akce Cykloběh za Českou republiku bez drog, tohle už je 14. ročník a tahle akce upozorňuje na to, že skutečným řešením problému drog není to, že budeme dovolovat, aby další děti a mladí lidé ty drogy brali a experimentovali s nimi a následně budeme hasit požár tím, že se jim budou měnit stříkačky, ale tahle akce chce upozornit na to, že skutečným řešením je protidrogová osvěta, protidrogové vzdělávání. Aby ty děti dostaly pravdivé informace o drogách dřív, než je dostanou od starších spolužáků nebo přímo od dealerů. Jak tato akce probíhá? Popište nám to trošku. Jmenuje se to Cykloběh za Českou republiku bez drog a v podstatě cykloběh je to proto, protože mezi městy se přesouváme na kolech a do města dobíháme. Kolik se účastní asi lidí a této akce? Celkově ten tým čítá každý den zhruba 20 lidí. My jsme 3 týmy. Jeden tým je v tuhle chvíli na místních školách Příbrami a přednáší dětem přednášku, která se jmenuje Pravda o drogách. Druhý tým tady dělá pouliční protidrogovou osvětu, takže místní občané se mohou ptát na to, jak tu prevenci dělat, jak se s dětmi o drogách bavit, dostanou brožurky, letáčky. A ten třetí tým, to je právě ten tým cykloběžců, který propojuje města, 40 měst Čech a Moravy propojíme za 10 pracovních dní. A Příbram je vlastně poslední startovací místo poslední etapy, odtud pojedeme přes Sedlčany a Benešov do Prahy. Takže říkal jste, že tady už je to skoro poslední místo. Jak hodnotíte teda tu akci nebo ty předešlá místa? Letošní ročník je velice úspěšný. Města si uvědomila, že dávat peníze jenom do hašení následků toho, že už někdo do drog spadnul, že to je pozdě. A proto se potkáváme s větším a větším zájmem. Za letošní cykloběh vyškolíme 6000 dětí a ujedeme zhruba 1300 kilometrů, navštívili jsme 40 českých měst a setkáváme se s tím, že tahle ta myšlenka je vysoce podporovaná. Další věcí, kterou prezentujeme na radnicích měst, je řešení pro ty, kdo už do drog spadli.
Bohužel v Čechách citelně chybí detoxikační program, který by fungoval bez náhražkových drog, to znamená bez toho, aby ten drogově závislý dostával jinou drogu, jinou chemikálii do těla, které se říká náhražková droga. Program, který umožňuje bez náhražkových drog se zbavit drogové závislosti, existuje ve světě už 45 let, jmenuje se Habardův detoxikační program a my seznamujeme města s možností toho, že takovýhle program existuje a že bohužel v Čechách zatím není. 3, 2, 1, teď. Základní umělecká škola Příbram 1 na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka uspořádala ve čtvrtek 16. června 2016 tradiční akci Zahradní slavnost. Zde se představily všechny obory, která škola vyučuje. Jsou to hudební, výtvarný a literárně dramatický. Tentokrát se Zahradní slavnost nesla v duchu oslavy významného výročí této školy. Více nám prozradil místostarosta města. Dneska je tu narozeninová party, základní umělecká škola slaví 25. výročí své existence. Když má teda čtvrtstoletí, jak říkáte, co byste popřál v základní umělecké škole? Tak já jsem přál na pódiu a přál jsem této škole to, co už má nyní, aby si po další desetiletí udržela tak skvělou paní ředitelku a učitele, které má, talentované žáčky, které to baví a doufám, že i spokojené rodiče. A jak jste vy jako místostarosta spokojen s touto školou, protože školství spadá pod vás? Velmi, já musím říct, že jsem je viděl již mnohokrát v akci, samozřejmě hrát, viděl jsem kreslené výtvory a všechno ostatní a slyším na ně pouze samochválu. My ještě doplníme, že škola byla zřízena městem Příbram v červenci roku 1991 jako druhá základní umělecká škola se sídlem na náměstí Tomáše Garrigua Masaryka Příbram 1. Zakládající ředitelkou školy se stala magistra Vlasta Vacková. Od roku 2005 je ředitelkou magistra Petra Havlíková. Zřizovatelem školy je město Příbram, jehož je to příspěvkovou organizací. Tak holky, zeptám se, jak dlouho chodíte do základní umělecké školy tady v Příbrami? Já chodím celkově 3 měsíce a každý pondělí. Já chodím 3 roky a každý pondělí. No a jak se vám líbí dneska na narozeninové párty ke čtvrtstoletí školy? Je to tady úžasný. Tak je to tady úžasný. Tak zeptám se tě, jak dlouho chodíš do základní umělecké školy tady v Příbrami? Takže chodím 3. rokem. A na jaký obor? Na výtvarný. A jak se ti líbí dnešní party tady? Ta je každým rokem úplně skvělá. Na Zahradní slavnosti si bylo kromě představení hudebních a pěveckých výkonů na pódiu možné prohlédnout výtvarná díla na půdě školy nebo vyzkoušet různé atrakce jako malování na obličej, vytvořit si vlastní placku, ozdobit si perníkové srdce a podobně. Samozřejmě nechybilo občerstvení, zmrzlina nebo dobrá káva a pro ty nejmenší dětský koutek. No posuďte sami, nasaďte s námi atmosféru této povedené akce. Come in some way, Jesus.
dnech 1. až 3. července 2016 si dobrovolní hasiči z Březových hor připomenou 130 let od svého založení sboru. Na tyto dny si pro vás připravili bohatý program, na který vás srdečně zvou. Co bude na programu? Tak dobrý den, v pátek ve 22 hodin se uskuteční hasičská barevná fontána, na kterou jste všichni srdečně zváni. A jak bude pokračovat program? Program bude pokračovat i v sobotu, kde i sbor náš oslaví 130 let, v našem okolí i sbory slaví 130 let a náš program je připraven tak, že v dopoledních hodinách se bude řadit průvod na náměstí 17. listopadu, který přejde na Březové hory, kde proběhne slavnostní ceremoniál a následně v odpoledních hodinách proběhnou oslavy, kde se můžou těšit na ukázky hasičské techniky, jak dynamické, tak statické. A všechny občany srdečně zveme. Non-stop Sport Bar Ticket v Křižáku, 7 velkoplošných obrazovek, O2 TV program, klimatizované prostředí, pivo Staropramen a Kozel 11. Non-stop nabídka jídel, jako je smažák nebo pečené vepřové koleno. Každý první víkend v měsíci ve Sport Baru Ticket v Křižáku hraje Oldies, ale střídají se tady i různé kapely. V blízké době zde bude i pořad Na stojáka s Lukášem Pavláskem a Ester Kočičkovou. Sport Bar Ticket v Křižáku je z části nekuřácký a přístupný hostům v jakékoliv denní nebo noční době. Natáčíme různé reportáže ze všech oblastí, dále reklamy, svatby, křtiny, ale i jiné kulturní a společenské události nebo akce pro děti. Potřebujete, aby o vašich aktivitách lidé věděli anebo je viděli v televizi Fonka? Kontaktujte nás, ceny jsou nízké. Telefonní číslo 777 561 431 Šárka Nosákovcová a nebo webové stránky www.sarkanosakovcova.cz. Krásná letní kolekce riflového sortimentu, trička, halenky, kalhoty, kabelky, tašky, pásky, čepice nebo šortky. To je obchod Pepe Jeans, který sídlí v Příbrami v Hrabákově ulici naproti průmyslové škole. Kvalitní oblečení pro ženy i muže a nyní i s nabídkou spodního prádla značky Calvin Klein. Otevřeno tady mají od pondělí do pátku od 10 do 18 a v sobotu od 10 do 12 hodin. A pro všechny zákazníky velký letní bonus, sleva 25% na všechno zboží. Pepe Jeans v Hrabákově ulici v Příbrami, to je kvalita, krása a radost při každém nákupu.